Kromě přehlídek vína jsou na podloží jako doma nejrůznější ochutnávky a soutěže všech možných i nemožných druhů guláše. Zkušené komise porovnávají způsob přípravy, druhy použitých surovin, vůni a v neposlední řadě také chuť této původem maďarské speciality. Je to buď první nebo nultý, ani nevím, jak to nazvat, protože už jsme v květnu spolu pořádali jeden ročník a jelikož je potom poptávka a lidi se ptali, že by mohli se přihlásit do soutěže, tak jsme zkusili v tomto termínu toho 12.11. udělat něco jiného než jenom husu, tak jsme zkusili guláše. Kolik jste měli přihlášených týmů? Bylo původně přihlášených 9 týmů a nakonec teda se zúčastnil 8, ten jeden si ještě dneska ráno odhlásil, takže tak si myslím, že na ten nultý nebo první ročník, jak to nazvat, si myslím, že to bylo poměrně dobré, protože jsme nepočítali možná ani s tak velkou návštěvností, protože kolem 1 hodiny už byla většina gulášů v podstatě pryč. A byly to pouze týmy z Tvrdonic nebo i z okolí? Ne, nebyly pouze z Tvrdonic, máme tady mezinárodní slovensko-maďarskou spolupráci, kteří objíždí tady s kamarádama ty guláše, takže nakonec vítěz je sice domácí, ale hned druhé místo obsadili přes polní z Rušek, ale jsou to vesměs ty partie, které prostě jedou za tou zábavou, se nejenom oni pobavit, ale i dát něco těm druhým ochutnat a potkat se a pobavit se spolu. Receptů na ten zaručeně nejlepší a nejchutnější guláš kolují mezi lidmi stovky, možná tisíce. Bramborový, fazolový, mexický, vepřový i segedínský. Letos ale většina soutěžících vsadila na klasiku. V kotlích tak probublávalo spolu s cibulkou a dalšími ingrediencemi převážně hovězí maso. Dneska jsme varili z hovězího masa a spravili jsme ho novým způsobem, nedávali jsme tam vůbec žádnou vodu, dali jsme to všecko komplet na pivě. A jak rychle se vyprodal? No, ještě nám tu trochu zbylo, takže keby byl zájem, ještě máme, protože nám to trošku délej trvalo, takže jsme nezačali mezi prvníma prodávat. A taktéž to počasí nedošlo asi tolko lidí, kolko se čekalo, ale jako on se ještě prodá, ještě je světlo, ještě se prodá. A kolik jste ho navařili? Varili jsme ze 7 kilo. Takže já si myslím, že dostatečné množstvo. A odkud jste sem přijeli? No, jak vidíte, my jsme monarchie, takže jsme tak... Já jsem ze Sekul, Robi je... Maďarsku. On je taký, ano, Maďar, ale momentálně Brňák. A ten zbytek mám též taký brněnsko zmíšený ze všech možných kultů. No. A vy jezdíte po gulášfestech po celé republice nebo celých republikách? Na gulášové festy jezdíme v této zestavě. Vlastně u nás na Slovensku chodíme iba na jedno místo, ale jinak tady tuto část Moravy, prostě Hrušky, Týnec, Prušánky, Tvrdonice už aj samozřejmě. Moravsku objížďáme všechny tyto gulášfesty. A dneska jsme vařili hovězí z klišky. No akorát pochybilo. Z kolika jste vařili? Měli jsme 30 litrů. A velký to zmizlo, no. Takže. Takže příště bude víc, jo, říkáte? Příště asi budeme muset jít zpátky do většího. Hovězí je osvědčený a nejlepší. A jak rychle jste vyprodali? No, za hodinu. Do hodinky to bylo. No, do hodiny. Do hodiny. Bylo po ně. Kolik jste ho uvařili? 25 litrů. 25 litrů. A z jakého masa hovězího? Kterého druhu? Hovězí krky. Hovězí krka, něco z divočiny tam bylo, jakože málo. Něco málo. Nějaký troška divočiny. Přestože původně chtěli tvrdoničtí uspořádat na místo soutěže pouze přehlídku, soutěžní týmy trvaly na tom, že chtějí vědět, který z gulášů nejlépe obstojí v konkurenci ostatních. Cenu v podobě balíčku s pochutinami tak za svou snahu získalo každé z 8 družstev. Starosta Tvrdonic Zdeněk Tesařík, ale poté, co se prodali i poslední porce soutěžních jídel, vyhlásil 3 nejlepší. My jsme původně nechtěli mít soutěžní klání, ale přece jenom ty týmy chtěli, aby nějaké hodnocení bylo, takže jsme to vyloženě teď nechali na chuti návštěvníků.
takže vzhledem k tomu, že jsme ani neomezovali, z jakého masa budou guláše, jestli z hovězího, z vepřového, takže teď to bylo vyloženě o chuti těch lidí, kteří přišli ochutnat ty guláše. Takže oni dali hlas tomu svému favoritovi? Ano, dávali hlas tomu svému favoritovi, protože bylo tady víc vepřových, i zvěřinový byl, takže to bylo opravdu potom, co komu chutná. Na prvním místě se umístil vepřový guláš tvrdonických hasičů, kteří své družstvo pojmenovali příznačně Soptíci. Druhé místo putovalo do Hrušek k týmu Autošpacír a bronzovou příčku obsadili gulášníci z Tvrdonic a sousedního Týnce. Dneska jsme vařili z 9 kila vepřového masička, libového, všecko tlusté bylo odkrájeno, udělali jsme z toho dvakrát tolik, co každý spočítá, tak kolik je 9 kilo masička, kolik šťávičky, kolik je všeckého dobrého. Takže a dělali jsme vlastně ohnivý guláš, ale chtěli jsme, aby ho mohli aj děti, takže jsme tak přizpůsobili k tomu a i tomu. Kdo chtěl, máme feferoničku, měli jsme cibulečku, měli jsme svařáček, měli jsme groček, měli jsme čajíček, takže každý si myslím, že došel na své, takže si myslím, že hasiči jsme lepší. A vaříte tady pravidelně? Ne, dneska jsme poprvní, měla jsem team, měla jsem ještě kolegyní a další tří chlapů, takže jsem byla úplně nadšená, že kluci krájeli, koštovali, popíjeli, takže si myslím, že hasiči jsme dneska uspěli. Jsem se chtěla právě zeptat, jestli víc krájeli, anebo jestli víc popíjeli. No, tak jako krájení nechali na ženských samozřejmě a na koštování to byli chlapi. Protože venku byla v sobotu opravdová zima, kdo si pochutnal na guláši, mohl se jít trošku zahřát do sousedního dělnického domu, kde k tanci i poslechu hrála rocková kapela All Rock z Brna.